Máme 15. listopadu 2024. Začali jsme tady s parťákem, tady ho vidíte, kácet pro kumpány z naší vlády celý ralský prostor, aby si tady udělali fotovoltaiku. Tadyhle už zaměřujou a kus přírody další bude v hajzlu. Takže místo parku, který tady měl být, kumpáni a spolek si tady budou dělat fotovoltaickou elektrárnu. Celý slavný Green Deal, pan Fiala a jeho spolek, co sedí ve vládě. Normální grázlové. Vidíte tu krásu přírody, která zanikne, zmizí, zvěř tu nebude nic, hlavně, že tady bude fotovoltaická elektrárna obrovská. A kumpáni z toho budou mít co? Bakšiš. Takže aspoň všichni vidíte, jaký zmrdy jste volili a co tam sedí v těch kancelářích nahoře na hradě, včetně Pávka prezidenta. Je to jedna velká verbež a kumpanie. A my jim k tomu děláme poskoky a teď to tady kácíme a vyřezáváme. Další krásy přírody v Čechách zanikají. Ale hlavně, že budou fotovoltaické elektrárny. Že jo? Takže tak. Tím končím a jsem akorát tak nasranej. Srdce člověka bolí. Zvěř bude pryč, všechno bude pryč.